Ahoj, čau, já jsem Eddie a právě jsem začal stavět ten Emirates Stadium. Rozbalil jsem to tady z krabice a teď tady koukám na návod a já vám tady ukážu jednotlivé ty věci. Tady je autobus, nějaká tribuna, tady jsou další věci, takhle brče během toho stavení to asi točit nebudu moc. No, uvidím, nějak to zkusím, ale nevím, jak to půjde. Tohle to je hrací plocha. Takhle to tedy vypadá, je to fakt obrovský, to se musí nechat. Ještě tam něco je dole, to už nebudem zkoumat. No a já to pokusím nějak dát, aby to bylo vidět, ale asi to nepůjde, takže uvidím. Takže na úvod jsem postavil tento autobus, můžete se podívat, je fakt malej, ale myslím, že je pěkný. Je to jednoduchá skládačka, ten autobus byl fakt jednoduchý, no a my se vrhneme na další část stadionu. Takže opět jsme pokročili, tentokrát mám hotový tady ty tribuny, nějaký základy tribun a tady jim si jenom dělám ty dílky, to si nevšímejte. A tady část fančupu, z druhé strany vám to pak ukážu. Tak to vypadá, tak pokud jste nemýlím, tak by to měl být fančup, protože jsem v něm byl a vypadalo to podobně. Takže také zatím vypadá. Takže opět jsme trochu pokročili, přidělali jsme základní tribuny, pak tady tu, já nevím, jak to nazvat, prostě druhou vrstvu a tady jsme to takhle už zalepli, takže když se podíváme takto, tak už to máme tady hotový, tady vidíme fanshop Arsenal a vchod do stadionu. Takže my jsme se opět trochu posunuli, už máme tady tu tribunu nově přidělanou, vidíte, že to vypadá fakt dobře, pak vám to ukážu ze všech pohledů a teď jdu stavit dál. Takže opět jsme trochu postoupili, už vidíte, že to vypadá jako opravdový Emirates Stadium. Přidal jsem tady pár prvků, už nevím kolik, jelikož to točím druhý den, takže, ale nějaký změny tam jsou. Vidíte, že teď jsem tady představil takovýhle nový banner. Vidíte tady vedle hrací plochy, no a zase se vám za chvíli ozvu. Opět jsme dost pokročili, přidělali jsme střechu a už to vypadá opravdu dobře. Zbývá posledních pár maličkostí, ale vypadá to fakt neskutečně reálně, co jsem nečekal. Takže mám to dostavení a vypadá to následovně. Tady vidíme Arsenal fanshop a pár stromů, dvě děla. Tady jsou takový ty známý sochy těch známých fotbalistů. Vezmu to takhle po obvodu, budu se snažit, aby to nebylo moc rozmazaný. Tak to vypadá první půlka. To je hrozný, si uvědomuji, že jsem tudy asi před půl rokem jsem šel a takhle vypadá druhá půlka. Teď se na to podíváme ze zhora. Vypadá to fakt hrozně reálně, mi přijde, když se na to podívá. Tak mi přijde, že to je fakt hrozně reálný. A ještě se pokusím vám to nahrát zevnitř. No a jestli se mě ptáte, jak dlouho jsem to dělal, tak jsem to dělal 2 odpoledne. A řekl bych, že kdybyste to dělali jenom ani z toho třeba neposlouchali, jako já jsem se podíval na YouTube, tak kdybyste u toho nic nedělali, tak to tak do 4 hodin podle mě dáte úplně v pohodě. Ale zase je to na každém z vás, jak to dělá poctivě. Já jsem začal to dělat poctivě a také to dopadlo. Takže pokud byste chtěli v budoucnosti něco podobného, tak mi napište do komentáře a já se s vámi loučím a u dalšího videa čau.